Takže v tomto videu si vysvětlíme, jak zapisovat pozici, která je na šachovnici pomocí šachové notace. Takže začneme tím, že zapíšeme figurky bílého. Figury se zapisují pořadí podle jejich významu, hodnoty. Takže první bude král. Takže bílý král je na poli G1. Další bude dáma. Ta je na poli G3. Potom střelec na poli F2. A zbývají běžci. Ti se nějak neoznačují, anebo můžeme napsat takhle slovy běžci. A sice A2, B3, H2. Takže tímto je zapsána. Jsou zapsány figurky bílého, dále figurky černého, král na B8, dáma na C7, střelec na C8 a běžci B7, G6, H7. Takže opět, pokud šachista se podívá na tenhle zápis, tak si dokáže tuto pozici postavit na šachovnici. A dokáže ji v tomto případě i řešit. Tady je bílý na tahu a otázka je, jaký je jeho nejlepší tah. Takže zastavte si video a zkuste na to přijít, jaký je nejlepší tah bílého. Tady je potřeba si uvědomit, že bílá dáma napadá černou dámu, ale ta je kryta vlastním králem. Takže pokud by bílý sebral černou dámu, černý král ji dobere a je to pouze výměna. Ale bílý má lepší tah, může toho krále odlákat od krytí dámy, a sice tahem střelec na A7. Je to šach, takže černý král musí buď ustoupit, nebo vzít střelce, ale každopádně tím přestává kryt dámu. V dalším tahu bílý sebere černou dámu a stojí na výhru. Takže jak to teď zapsat? Když si dáme zpátky původní pozici a chceme teď zapsat řešení tady té úlohy. Čili najít nejlepší tah bílého. Takže řešení zapíšeme takto. První tah bílého bude střelec, A7 šach, černý král sebere střelce nebo ustoupí, ale to je jedno. Každopádně přestává krýt černou dámu a v dalším tahu dáma bere na C7.
Takže tímhle způsobem jsme zapsali řešení tady té úlohy. Takže každý šachista, který se chce šachy naučit, tak se neobejde bez znalosti šachové notace. Může si přehrávat partie, které už byly někde sehrány, může si zapisovat a pak přehrávat svoje partie, analyzovat, kde udělal chybu, může řešit diagramy, postavit si diagram na šachovnici, zapsat řešení. Takže žádný šachista se bez znalosti šachové notace neobejde.